bambíny. A furt národe, národ ty vole a... A internet jim tady nefunguje. No, to je pravda, a hejzle mají na chodbě. Přátelé, vítejte u dnešního vlogu. Jsem jak čůň, ale to nevadí, protože jsme tady po asi 11 hodinách jízdy od nás a jsme v Miláně. Proč jsme v Miláně? Já vám řeknu za chvilku na hotelu, protože musím se sebou trošku něco udělat. Míra říkal, blížíme se na kruháč, tadyhle, takže to bude velmi zajímavý, jo? Protože, ale ne, tady je v pohodě. No, tak já no, i když jako... žádný pruhy, ale tady jsou pruhy. Jsou, tady jsou pruhy. Tady jsou pruhy. Jo, tak to je nuda. To je nuda, viď. Se těšil, že to bude jak minule, viď. No, já jsem myslel, že tady bude 1000 aut a žádný pruh. Tady jsou dokonce i semafory, všechno. A tohle to je náš hotel, tady ten žlutý. Tak jsme tady, viď? Jsme tady. Ukážu vám pokoj, takže tady je televize, zde postel. Zde Míra, tak tady máme zrcadlo velký, což je bomba, já jsem takhle úplně po cestě vyřízená a tadyhle koupelna. Takže takhle sprcháč, toaleta, no a já se jdu rychle osprchovat a nalíčit. Říkala jsem si, že vám ukážu, co jsem si vzala, jo, takže mám tady samozřejmě sebou Deboru něco málo, třeba tadyhle gal na obočí, ale to jsem tam prostě tak hodila, tadyhle mám štětce, no ale je to samá Debora tady, takže uvidím, co se dneska udělám za make-up, ukážu vám to. Beru si tenhle extra cover, já jsem úplně vyřízená po té cestě, protože ono to sice od nás není až tak extrémně daleko, je to třeba blíž než do Chorvatska. Jenomže vždycky tady v Itálii jsou prostě hrozný zácpy. Ale naštěstí jsme dojeli včas. Po té cestě autem mám teda hodně tmavý tady ve vnitřku očí, takže se dám tenhle hodně krycí korektor. Asi možná už tušíte, proč jsme v Miláně. A je to proto, že zítra se jdeme podívat do Debora Milano. Já se na to neskutečně těším. Ty produkty jsou opravdu fantastické. To si vezmu dneska tenhle víc krycí. Je to 02. Já teda koukám, že na té kameře vypadám strašně bílá, jo. Takže rychle přepudruju. Milovaný bronzer 04. Peru D55. To se mě totiž teďko někdo ptal, co nejradši používám na bronzer. Takže toto. Lehce to takhle vybronzuju, protože já jsem strašně světlá. Potřebuji dodat trošku barvy. Naprosto nutně. Tahle tvářenka úplně božská, super blush 01. Rychle to tam nahodím. Rozjasňovač trošičku na vaše klíční kostí. Bronzer hodím takhle i na oko. Jdu se rychle vykonturovat rty. Já jsem se zatím udělala jednu vrstvu desenky. Vidím tě, Donalde, slezte z toho ústru. Red Touch 04. Parfém a běžím si rychle udělat vlasy a na to mám asi tak 5 minut na ty vlasy, takže to bude zajímavý. Přátelé, jsem hotová, takhle vypadá můj make-up, vyrážíme. Outfit check. Tohle byl nejrychlejší make-up v životě. Takže náš první večer v Miláně, tak jsme se oblékli do bílé. Já se jdu umejt, jdu se odlíčit a těším se na vás na zítra. Dobrou noc. Krásné dobré ránko, tak vidíte moje pesní pyžamko, jo, protože já jsem si chtěla z nějaký hezčí, ale já nemám prostě pořádný pyžamo, takže já jsem si nějaký koupit. Co jsem chtěla říct, tak mám na sobě zase samozřejmě masku od Garnieru hydratační, no a na to si dám pochopitelně sérum Effect by Kanef. Je to tedy sérum z CBD a rozjasňující krém pod make-up. Ačko, Cčko, Ečko, skvalán tady, ceramidy, kyselina hyaluronová. Je to velmi jako hydratační a anti-age. A já právě takhle, když někam jedu, tak si dělám tu masku a dávám si tohleto, protože je to úplně pecka. A já už tady mám snídani. Míra mi přines snídani, protože já se u toho zase budu líčit, abych to všechno stíhala. Děkuju a dobrou chuť. A já se jdu opět najíst sám do restaurace, tak co dělám.
No jo, a zítra budu s tebou. Líčení pro návštěvu v továrně jsem zvolila samozřejmě taky se značkou Debora, to je naprosto jasný. Takže Skin Booster v odstínu 01, ten jsem zaťupala do pleti, potom z řady Formula Pura jsem použila 01 korektor. Tenhle korektor je opravdu skvělý na suchou pleť, starší pleť, stejně jako ten make-up. Dress Me Perfect, pudr, který já zbožňuju, je mňoučkej, mě udělá úplně Photoshop. Vidíte tu pleťovku? Prostě, jestli něco na Deboře miluju, tak je to ta pleťovka. Trošičku jsem doplnila obočí, ale jenom opravdu tak jako lehonce. No a potom jsem sáhla po oblíbeném bronzeru 04 Bronze Lover a trošku jsem ho naťupala do pleti, ale zase jenom jemně, D55. Tvářenku jsem zvolila tuhletu světloučkou a teď já nevím, co to bylo za číslo, ale já vám to když tak dám dolů. A samozřejmě jsem ji zapracovala D54, přidala jsem taky trošku rozjasňovače. A musím říct jednu věc, já jsem se nemohla, tohle je denní světlo, prosím vás, jo, denní světlo bez jakýchkoliv, prostě akorát, že je tam dost světla, no, což já doma nemám, bez jakýchkoliv úprav. Takže vidíte tu pleťovku, jak opravdu v reálu vypadá a za mě je skvělá. Monostíny jsem hodila na oko, ty dva moje oblíbený, ty jste viděli v minulém videu, řasenku, ty jsem dala docela jako málo, protože jsem si stejně dolepila trošičku řase, aby to bylo taky výraznější, hodila jsem na oko taky hnědou linku, vykonturovala jsem rty, tuškou na rty taky od Debory, který miluju, a svoji oblíbenou 40 jsem si vzala sebou. Tyhle tenky jsou krémový, mají SPF 15 a jsou naprosto fantastický. Tady už vidíte celý líčení a já jsem z toho byla fakt ale nadšená, jak to vypadalo. Míra přišel ze snídaně a přinesme druhé kolo. Krása. Se těším, až zítra půjdu dolů. Tak a tohle je můj dnešní look. Já tady ladím Halenkou ke stěně. Takže tyhle ty kalhoty jsou z HM-ka, Halenka ze Zary a ty boty, mokasínky z Deichmanna. Teď mě konečně možná slyšíte, protože tady je hrozný provoz a doufám, že z těch tutoriálů dvou, co jsem tady točila, něco teda bude. A my vyrážíme. Přátelé, jsme přímo v továrně Debora Milano a jdeme teď se podívat do haly. Já doufám, že se vám to bude líbit. Dopoledne jsme navštívili plně automatizované a robotizované sklady Debora Group a musím teda říct, že to bylo fakt zajímavý a byl to celkem takový pohled do budoucnosti. Všechno tam opravdu šlapalo na 100%. Každý věděl, co má dělat. Bylo tam spoustu robotů, který balili balíčky, nakládali, vykládali. A co bylo taky super, že jsme měli jako průvodce pána, který byl do svojí práce naprosto zapálený. Takže nám tam s nadšením všechno ukazoval, jak se třeba ty roboti zastaví, když si před ně stoupnete, jak to tam jezdí po těch kolejkách samo a tak. A bylo to fakt super. Na to, že jsem se teda nejvíc těšila na kosmetiku, tak musím říct, že ta dopolední exkurze právě po těchto halách byla hodně zajímavá a fakt mě bavila. Taky jsme dostali na vyzkoušení novou řasenku s kyselnou hyaluronovou. Viděli jsme sklady a odpoledne se chystáme na nějakou dekorativku a teď jdeme na opět takhle tady. Po vynikajícím obědě jsme se vydali na exkurzi do laboratoří, kde to bylo opět velmi zajímavé, hlavně míchání pigmentů a vytváření nových produktů. Ježiš, a tato hnědá konturka? Oni mají strašně moc tužek, strašně moc druhů tužek. Hele, 26. A skvělý mají ty tužky. Taky pěkná. Hle, a tohle je 30. Pozor, já mám ještě 30 růžovou, jo, světlejší. Koukej, tyhle ty tři rtěnky, kdybyste vzali... Ano, a toto na jeseň, to je topka. Vemte si tyhle tři rtěnky, 26, 29 a 30. A, ale tohle je hezká. No, to je super, to je přesně také, že když nejseš tak výrazné. 0,405. Se podívej, jako já si právě myslím, že tohle, když dáš konturku a dáš tady tohle to, no to tak to bude fakt mužský. 39. Jo, a to já tady mám taky v týčové verzi. Jo. O, i tato oranžové pěkné, protože pro málo lidí, ale je velmi pěkné. Asi si umíte představit naše pocity, když jsme spatřili tyhle stojany plný kosmetiky. Všechno jsme museli otestovat, vyzkoušet, osvočovat, no prostě to byl ráj. Potom jsme taky koukli na prezentaci Debora. Viděli jste, že značka Debora Milano je jedničku na italském trhu a to jak v objemu prodaný kosmetiky, tak v tom finančním. My už jsme zpátky na hotelu z továrny a já jsem hodila takovej malinký refresh, převlíkla jsem tričko, protože přece jenom bylo dusno, jsem si říkala, jo, lehce, jsem vlítla do sprchy. No a osvěžila jsem make-up a podívejte se na tu Deboru za celý den. Jako podle mě
to je něco toto. No a teďko vyrážíme do DMka se podívat. Protože byl zrovna Fashion Week, tak bylo téměř nemožný se pomiláně dostat někam taxíkem nebo třeba Uberem, takže my jsme našli nejbližší DMko a šli jsme to omrknout. Samozřejmě ženský, znáte to, stáli jsme tam fakt dlouho, koukali jsme, co tam mají, všechno jsme to hodnotili, prostě rozebírali. No opět zase naprosto super večer, no a potom jsme se došli na večeři. Krásné dobré ránko, já už jsem se na sebe nahodila bíbíčko, Míra tamhle v pozadí, jsme zbalený, jdeme na snídani a prčíme domů. My jsme po snídani, je 9:45, ještě ani ne. Mysleli jsme teda, že vyjedeme do 9, ale tak jsme se zakecali u snídaně a bylo to tak strašně super tenhle trip, že prostě sice přijedem později zemů asi, ale to vůbec nevadí, protože fakt to bylo úžasný. Jednak to bylo úžasný v Deboře, to je prostě bylo něco to vidět. Opravdu tam je všechno extrémně organizovaný, čistý, prostě nádherný. Ona je to největší taková jako skupina vlastně kosmetická, nebo jak to říct, no něco jako je L'Oréal Paris, tak v Itálii je prostě Deborah Group a mají spoustu značek a vyrábí samozřejmě externě i pro další značky, takže je to fakt obrovská továrna, celá taková čtvrť. A bylo neskutečně zajímavý to vidět a ty produkty opravdu jsou kvalitní. My jsme tam viděli, to jste vy taky viděli ve vlogu, úplně celý portfolio, tam všechny značky, stojany, celý sortiment, v tom jsme se prohrabali. Takže to bylo úplně skvělý. Co musím říct, že úžasný složení lidí, jako fakt moc děkuju Rianu, protože holky z Riana jsou fantastický, opravdu fantastický, neskutečně jsme se sedli, nasmáli jsme se, pobavili jsme se, prostě moje krevní skupina. Já jsem úplně jako nadšená, že nemůžu být nadšená víc, protože to propojení skvělý kosmetiky a skvělých lidí funguje fantasticky a to stejný Janka Hrmová, neskutečně jsme si pokecali, pobavili jsme se, nasmáli jsme se. Jako já nemůžu být víc nadšená ze všeho, co na tomhle tripu bylo. Moc si vážím toho, že jsem se tam mohla podívat, protože jsem se na to strašně těšila. Byl to můj sen, doufala jsem, že to vyjde. My se teda vydáváme na cestu, to vás ještě tak jako provedu tady po cestě. Uvidíme, v kolik dorazíme, jak to pojede, protože včera byla strašná zácpa z té továrny do Milána. My jsme jeli asi 1:20 a je to pár kilometrů. Ale on je tady teďko Fashion Week, takže skutečně to bylo dost jako hustý ta doprava, hodně to stálo. A tak doufejme, že teďko to pojede líp. Tak jo, zatím pa a uvidíme se po cestě. Mimochodem, to jsem vám možná včera jsem vám ukazovala, že jsme dostali balíček celou formulu Purunovou a novou řasenku tu pro s kyselnou hyaluronovou. Ale ještě, já jsem vysomrovala tuhleto nude paletku, jo, protože jsem říkala, že to prostě musím zkusit. Plus tuhletu linku. Ta vypadá tenoučká, precizní, krásně černá. I ta na ní, jo, takže to se taky strašně těším, až to vyzkouším. My jsme se teďko stavili na benzínce pro nějaký dobrůdky, tak vám to ukážu. A teďko po cestě prší, což je ale teda, jako musím říct, docela fajn, protože když jsme jeli sem, tak bylo strašný vedro. A teď je venku 20, takže je to celkem příjemný. Teďko budeme sjíždět na Brennero, na průsmyka, budeme vlastně v Rakousku. Mě tam zaujaly pistáciový kroasány. Jsem tady jeden měla a je moc dobrý. Potom jsme vzali tyhle ty těstoviny. Pivko tamhle, tady nějaký sušenky. Tak jsme na autostráda Brennero, je skoro 2:30. V Itálii pořád mají prostě na té autostrádě Brennero kolony. Jo, tady vždycky stojíme, jsme v Rakousku, ale prosím vás je 4:30. Jo, prostě my jsme jeli 6 hodin. Přes Itálii. Přitom je to asi 300 kilometrů, jo? No to ne, no... Jo? No něco kolem 300... No, asi 350, 360. No, takže my jsme jeli 6 hodin nějakých 350 kilometrů. Kolony prostě příšerný. Já, Startnzí, Jirhaben Ales, teď jsme byli na benzíně v Rakousku už. Co, včera jsem mluvil italský. Italiano. A dneska. Buongiorno. Německý. No, tak určitě. Jdem. Jsme kousek za Innsbruckem a
Byly teda hrozný kolony, ztratili jsme v kolonách v Itálii a bohužel i do toho Innsbrucku tak 3 hodiny. Bylo to strašný. No a teď jsme si tady koupili sváču nějakou. Máme tady, neměli preclík, jo. To já myslím, že to musíme ještě zastavit, někde jsou pro mě preclík. Das ist die Schipke. Jo, das ist die Schipke, super. No, tak co jsem chtěla říct, jo. Takže prosím vás, neměli preclík, měli jenom Laugenstangl, takže máme štangl, ale tak to nevadí, je to z preclíkovýho těsta. Máme tady Laugenstangl, hodně docela prší, tak vypadá to, že asi i v Čechách bude pršet. Jsme na naší oblíbené benzínce u Monze, kde tady je krásný výhled, akorát, že výhled teda teďko samozřejmě už je strašná tma, takže tady není. Dali jsme si kávu, no ale hlavně, co jsme konečně sehnali, mají tady butter pretzly, jo. Já jsem říkala, možná jsem měl říct salc, no, ale to je jedno. A ty butter jsou ke kafi lepší. Víš, že nejsou slaný tak. Aha, tak to nevadí, no. Ale právě je to kafi. Ale na žádný benzínce po cestě neměli preclík až tady. Vyprodám všichni, všechno. No a to je konec našeho výletu. Míra si po cestě vyzkoušel novou Astru, což teda byl strašně rád, jel si pro ní do Prahy, teď ji tam zase poveze. No ale musím říct, že jsme dojeli asi o půlnoci a bylo to jako docela vyčerpávající, takže příště bych asi spíš do Milána letěla.